já myslím, že to je pro dobrou věc tohleto, takže jenom pozitivní ohlas, to má si myslím, že u všech a jsme rádi, že se toho můžeme účastnit jako Viktorka. Neměl jsem fobie, ale tak dokud to nikomu nepomůže, tak je to jedno. No. Já doufám, že třeba někomu z nás se trefí a budeme schopni někomu pomoct. Doufám, že se k tomu připojí i další lidi a ta šance se tím zvýší. No. No, jsme velice, velice rádi, protože fotbalisté jsou přímo ideální potenciální dárci, jsou to mladí zdraví muži, takže to je ideální dárce krvetvorných buněk. Do registru dárců krvetvorných buněk se může přihlásit každý zdravý člověk mezi 18 až 35 lety, který je ochotný pomoci někomu nemocnému.